Milí rodiče, rok se s rokem sešel a máme tady opět vánoční svátky. A jelikož je doba taková, jaká je, a nemůžeme se tady všichni společně sejít na krásnou vánoční besídku, tak jsme se s dětmi rozhodli, že pro vás připravíme speciální vánoční video, kde uvidíte všechny písničky, které jsme se s dětmi naučili. Jo? Tak pozor, 3, 2, 1 a my vám s dětmi přejeme teď veselé Vánoce! Mikuláš přinesl nám zimní čas.
den přejeme, zaspíváme, šel zahradník do zahrady. To teda Federhu. Ano.